Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Natáčím to tady dneska takhle pěkně v noci, protože mi to nedá spát, tak jsem vstal a říkám si, to je přece ale divný, ne? Tohleto ložisko by mělo být ničím stažený, aby se nemohlo v té skříni, která je tady vepředu, tady v tom prostě, aby se nemohlo posunovat, že jo? Protože já jsem tohleto bronzový ložisko, který je teď nasazený tady takhle jenom demonstrativně na té řídili, tak jsem ho vyklepal směrem odsaď tam. Aniž bych povoloval tuhle matku. Jo, protože jsem chtěl povolit tu matku. Tady odsaď, zkoušel jsem prostě za ní točit, nešlo to. Tak říkám, no jak tam ta řídel je, nebo jak tam to mosazní futro je, teď přece nějakým způsobem musí jít vyndat, ne? No tak jsem vzal prostě tyčku a říkám, tak zkusím do něj lehce zezadu klepnout, abych zjistil, jestli jako se to hejbe, jo? Protože říkám, tady je to sešroubovaný dvouma šroubama dohromady, jo, tady to zadní. No a v tom je axiálně radiální ložisko, který je tady, jo? Který je normální, klasický takovýhle ložisko. No a říkám, dobře, tak zadní, věc je jasná. Sešroubovaný dohromady, tím, že se to utáhne, opře se to o tenhle ten přední kroužek. No a tohle to samo vymezí jak vůli takhle, tak vůli takhle. Takže to je v pořádku, to je jasný. Zadní ložisko je daný. Tam prostě je to jednoduchý. Tam se vyndá takhle tohle. Sem spadne ta hřídel. Ono se to blbě natáčí jednou rukou, no, nevadí. Prostě takhle se to vysune ven, jo. Takhle se to vysune ven, tady je mazací drážka. Ono to teďko všechno schladlo, protože je tady zima, já si tuhle hřídel položím na zem, aby mi to ještě nespadlo a neotřískal jsem to. Tak, tohle to prostě je udělaný tak, že tady se vyndá tenhle kroužek, zadní, pak tam máte takhle prostor, tam nasunete to ložisko, jo, a tahle přední jde po povolení těch šroubů taky takhle vyndat, jo. No a tam je to ložisko, vidíte, i kde bylo opsané. Takže to je zadek. Musí se to tam nasadit vždycky tak, aby desítka byla nahoru a tady je mazací kanál, aby to mohlo natíkat do toho vřetené. No a tady tou drážkou to vytíká zpátky do té skříně. Takže když jsem rozebral ten zadek, tak se to tam takhle jenom zase cvaknu zpátky, abych věděl, tady je další, jo, to je namazání ze zhora, takže se tam vrátím. Říkám, fajn. Takže je udělaný takhle ten zadek. Tady není žádný zajištění. Ani tady přesto to je slepá díra. Tady je jenom mazací kanál, kterým tam natíká olej. Ten teče tady do toho mosazního kroužku. Dáme si to zase na světlo. Ten teče tady do toho mosazního kroužku a takhle po obvodě nateče až dovnitř touhletou dírou. Ukážeme si, sundáme ten kroužek. Tak, jednou rukou se to blbě natáčí, ale to dokážeme. Vydržte chviličku. Vám to hned ukážu. Omlouvám se za to, ale prostě natáčím jednou rukou. Takže tady je klínek. Takhle vypadá bronzový futro. A když ho vemu, zase si vás na chvilku dám takhle. No, kameramana nemám, takže. Takže to takhle dám. A k směrem klínkem dolů to tam nasadím. Jo? Nasadím to tam. Tady někdo označil prostě tu drážku proti tomu, aby to tam natíkalo. Jo? Jinak to tam dát nejde, klínek je ze spoda, ten nabíhá do té drážky,
Prostě nejde to tam dát jinak. Tohleto futro mi připadá plný. Nechápu teda, proč je tady ta matka. Jestli to roztahuje tím, ale ta matka prostě nejde povolit, jo? Ta prostě povolit nejde. Je to dělaný v celku. Je to dělaný v celku. Tady je takovýhle mazací kanál. Tady je takhle velký mazací kanál. Jo, který jsem ukazoval, jak je tam ta díra svrtaná. Jenom takhle. Jo, a ten volej, je to celý do konusu vevnitř samozřejmě. Tohle to je konus, to je vnitřek. A řídel je taky konus, takže jsou to dva konusy proti sobě. Takže to bych pochopil, že když jsou dva konusy proti sobě, tak to má fixovat, tak to má fixovat polohu jenom, aby to prostě nemělo tuhle tu vůli, jo? Potom to vřeteno, jestli to dobře chápu. A další ložisko, který je tady, protože tady jsou, ještě abych to trošku zkomplikoval, tady jsou čtyři šrouby a tohle je jako příruba, která se otáčí. Jo? A to je celý přes tohleto ložisko, který jsem ukazoval v minulém videu. A takový kroužek vzadu za ním. Tak to je celý prošroubovaný a vepředu je to tohleto teda, co jsem ukazoval vzadu, že jo, našroubovaný tady. Tady přesto. V tomhle tom jsou závity. Tady v tom jsou závity. No a přes celou tu skříň jdou čtyři šrouby, který mám daný tady. Přes celou tu skříň jdou tady ty čtyři šrouby. A takhle. Takhle je to prostě sešroubovaný dozadu k tomu. Jo? Takhle je to sešroubovaný dozadu k tomu. A tím je to na to přitažený. A to je celý. To je celá věc, jo? A teďko to přijde. Když to takhle sešroubuju dohromady, tak tady mi vznikne výstupek zhruba 10 mm. Od toho místa, který je plocha. To znamená, tady se to opře o skříň a tady mám 10 mm navíc. A teď vám ukážu ten gól. Má to 10 mm. To znamená, že tohle, když tam nasadím, tak mezi tím a tím vřetenem bych měl mít 10 mm. Omlouvám se, vypla se mi kamera zase. Takže mezi tímhletím a tím vřetenem by mělo být 10 mm. Takže já když si tam nasadím, tak jak to tam má být, tak je to takhle. Jo? Tady. A teďko, pokud by tohle bylo zároveň, bylo by to správně, a tohle bylo zároveň, protože ta hřídel je tady osazená. Vidíme to? Je osazená. Takže když to tam nasadím, je to takhle. Takže kdyby to bylo tak, jak to má být, ten soustruh, tak tohle to bude zároveň, přesně zároveň tady s tím osazením té hřídele, pak by logicky na to pasovalo tohle, jo, pak by logicky na to pasovalo tohle, možná je to tam dávám obráceně, to nevadí, ale pak by logicky na to pasovalo tohle, nebo jenom ten kroužek a to by se o to opíralo a dělalo by mi to tuhle tu vůli. A zadkem by se to stahalo. Jenomže, teď vám něco ukážu, jo. Tady mezi tím, teďko není vůle, jo. Kdyby to tam bylo správně, tak teďko není vůle a chápu, že teďko je vymezená vůle, axiální i radiální. A já když to přitáhnu dozadu, no tak tím pádem stahnu tyhle ty dvě věci jakoby na sebe a nebude tam vůle. Jenomže teď vám ukážu, co se stalo a nemyslím si, že se to stalo jenom mně, protože za takovou krátkou chvilku, aby tam vznikla takováhle vůle, to si nemyslím, takže vám teďko něco ukážu. Tady mám takovej pertinax, vemu tuhle hřídel,
A takhle si klepnu o ten Pertinax, jo? Teď je tam ten mosazný kroužek doražený na tvrdo. Takže není tam žádná vůle, jo? Neberem v potaz to, že není zaškrábaný, že to nesedí přesně a tak. Jo, zhruba, zhruba. A teďko se na to jdem podívat. Vidíte, kde je to osazení? Okolik tam ten mosazný kroužek zales? Vidíte to? O takovouhle dálku. A teďko, když já vemu to ložisko celý, když vemu to celý ložisko, jestli se mi to povede vyndat, protože to tam je napřesno, tak, když vyndám tohle celý ložisko, který je až zatím, a je na něm ta desítka, je to vyrobený na to, teďko, jo, pominem to, jestli ho tam dávám správně, jako otočením, jo, je to jedno, má to tu plochu, takže kdybych to tam měl dávat správně, tak samozřejmě potřebuju, aby mi to běželo, tak aby to běželo po, tam je další kolo, takže potřebuji, aby tam byla zarážka, protože tam je předloha, takže to má být takhle. Ježišmarja, mi to málo spadlo. Takže pomineme teďko, jestli to tam dávám dobře, protože přemýšlím nad tím, abych vám to všechno ukázal. Takže i kdybych to tam dal teďko takhle, tak k čemu mi to je, jako, víte, co myslím? K čemu mi to je? Pak je to ložisko úplně bezpředmětný, jo? Chápeme se. Chápeme se, jo? Já to nikdy v životě nestahnu, jo? Kdybych to stahoval, to prostě není reálný, jo? Tohle to ložisko pak je tam úplně k ničemu. Takže kdyby to mělo být obráceně, abychom si demonstrovali jenom tu vůli, jo? Tak dám ho tam tak, jak to bylo. A tady vidíte takovouhle vůli. Jo, vidíte to? Takže ložisko je hezký. Běží to po něm. Ještě jednou to vyndám. Se mi nepovede, protože tenhle kroužek je samozřejmě unašecí a já to nemám podchlazený ani to, a takže to tam všechno drží a samozřejmě jsem si tady na to nabral bordel, jo. Tady vidíme, že to běželo pro tom bronzu, takže to tam bylo takhle. Hop. Takhle tam bylo to ložisko a to je nesmysl, že jo. Vidíte to? To je nesmysl. Druhá věc je, možná to centruje tohle, jo? Tohle to je řazení předlohy. A to potom jde takhle. To prochází v tamtom. A jde mi to takhle. To tam teďko nedám, ale ten kroužek by potom odpovídal, že na tom běží. Vlastně neběží, je zevnitř. Ale ta předloha prostě, kdyby se vyřadila, ký nezařadím, že jo, tohle mi skočí takhle dolů a já už tu předlohu nezařadím, že jo. Rozumíme si. Nesmysl. Tak. Proč to všechno točím? Když jsem ten soustruh poprvé rozebral, kvůli tomu, abych se podíval, jaký jsou kola, tak jsem si všimnul, že tady nahoře je drážka a tady je mazací kanál, že jo. Tak jsem si říkal, dobrý, tak ta předloha tam byla daná tak, že tohle bylo nahoře. Tahle drážka byla nahoře, jo. Takhle to tam bylo nasazený. Zatím, aby jsme si to ukázali,
Moment. Takhle to tam bylo původně nasazený. Jenomže byl problém, že všechen volej z toho soustruhu tek ven. Tady tou stranou. Tak ven tady tou stranou, jo? Protože tohleto, ten odtokový kanál, má být tamhle dole. Proti tomu odtokovému kanálu. Musí tam být, protože jinak ten olej nemá kam otíkat, protože se tohle logicky opře, takže olej nemá kam vytéct. Není nikde jinde odtoková drážka. Jo, odtoková drážka. Není nikde jinde odtoková drážka, než tady. Takže tohle je dole. Pak mi sedí i to, že tady mám ten zápich nahoře a je tam zase desítka. Takže ten soustruh přede mnou někdo skládal. Někdo ten soustruh skládal. No a jak ten soustruh skládal, tak tohle to dal záměrně obráceně. Možná, že to chtěl si vzít domů, takže nevím. Takže to bylo záměrně daný obráceně, jo? Aby ten olej prostě nemohl vytíkat. Protože tady nemá kudy. Vidíte to, že to tam je i opsaný, jo? Že to bylo daný obráceně. Tady je tenhle ten čtvereček, který přesně opisuje tamhle ten tu drážku vlastně, když to takhle řeknu. Je to konická drážka na odtok oleje. Jo? Takže tady s tím já tady bojuju. A myslím si, že to futro vevnitř už bylo několikrát zaškrabovaný. A dostalo se na maximální vzdálenost, protože tahle ta plocha tohodle toho se mi už opírá tady o to, vidíte to tam, jak je to obsaný, jo? Že je to až na doraz, což bych chápal. Je to na doraz, stáhne se to vůči té přírubě ze zadu, která je tady někde položená, furt nevím, kde je. No možná, že tady pod tím kolem je tahle příruba, jo, tady je ta příruba a na té přírubě je udělané takhle osazení, ale to vůbec nehraje roli, protože to jsem se ještě nepodíval, možná, že to je stažený, aby to, moment, chviličku vás odložím a rozeberu si to. Jo, tak já už to mám nasazený sice z druhé strany, ale teď už to teda chápu. Tohle to vlastně udělá celou tu věc, že vlastně díky tomu, že je tam tenhle kroužek, který je zase přišroubovaný dalšíma šroubkama, tak vlastně mi zajistí to vřeteno v té poloze. Takže jo. Teď nevím, jestli jste to viděli, takže ještě jednou. Tenhle kroužek je vlastně přišroubovaný na tom zepředu a tím osazením mi zajišťuje vzdálenost tohodle toho kroužku osazního. Takže teď už bych to chápal. No. A v tom případě já musím posunovat jenom řídel. Takže já můžu posunovat jenom řídel směrem dozadu. A to už nejde, protože by mi škrtal ten přední kroužek o to. No to je super. Super, protože já už mezi tím asi žádnou vůli nemám, to musím změřit. To nevím. Takže to zase vyrazíme. Tou jednou rukou se to dělá dobře, no. Takže řídel odložíme. Vidíte, že jak se to na to narazí, tak je to mázlí jenom vzadu. Jo. Tou jednou rukou se to dělá fakt na hovno, no. No a tady já nemám, prostor. Tady už to někdo protáčel. Myslím si, že už to někdo protáčel. Takže jo, takže teď už tomu všemu rozumím. Řídel by se měla, jak jsem tam naklepnul, někde obsat. Jo, tamhle je to lesklý. Takže to píše jenom tady na tom místě a tady na tom místě.
Zaostři. Se podíváme tady dovnitř. Tady to nepíše. Tady je to lesklý, takže tady to píše. To je jedno místo, kde to sedí. A tady je druhý místo, kde to sedí. A to je celý, kde to sedí, jo? Jinak to nesedí nikde. Jinak se to neopisuje nikde vevnitř. Takže to je na zaškrabání, stopro. 100% zaškrábat proti hřídeli, to se musí udělat. A pak si pohrát s tím, že dobře, nasadí si tam bronzový ložisko, tím se to stahne, to je v pořádku. A pak se musí od tu plochu, takže se to stahne jenom zadním ložiskem, no. Takže se to stahuje celý ta hřídel dozadu a tím se dělá celá vůle hřebtena. Jinak to asi teda jinak bejt nemůže. Prostě to jinak bejt nemůže. Když tak mi napište váš názor na tu věc, to by mě docela zajímalo. Hlavně lidi, kteří se s tím nějakým způsobem někdy už setkali nebo někdy tohle to řešili. Tady si myslím, že to původně bylo takhle, jak jsem to udělal já teďko. Protože ta desítka je utočená na půl, tohleta druhá půlka toho kroužku, který tady vlastně není. To jsem vyráběl já, jo, tohleto osazení a tenhle ten kroužek opěrný, tohleto jsem dodělával já. Tady to někdo utáčel, aby to tam sedělo, no. Čekají mě ještě zajímavé věci, no. Ale snad jsem to už všechno pochopil, no. Takže takhle to teďko je s Fischerem. Teďko já musím sehnat zadní ložisko nový, proto jsem ho taky neměl nečistil. A přední nový ložisko, akorát teda nevím, jako jakou tam má funkci, když tam má takovouhle vůli. Možná, že to je jenom unašeč. Možná, že to je jenom unašeč tý. Možná, že to je prostě jenom unašeč tohodle toho, že jo. Buď se to protáčí na tomhle tom celý, že jo. A nebo se to unáší jenom tady potom, protože tady je, že jo. Tady na tom je tamhle to kolo, který je vlastně na předlohu. Jo. Tady vlastně předloha, ta se točí buď rychle, takže hřídel se točí pomalu, tady se to protáčí rychle. Je to možný, ještě tady nad tím jsem nepřemýšlel, zatím jsem přemýšlel jenom tady nad tím vřetenem vepředu. Takže takhle to tam je asi celý vyrobený. Každopádně ta vůle mezi tím je teda strašná. Myslím si, že ten kroužek původně byl úplně jinak a teď už je ve stavu, kdy prostě už je to asi, nebo už možná to bylo dělané naposledy, nevím, no. Uvidíme. To ukáže až to zaškrábání, no. Až se to zaškrabe, no, tak se potom zjistí, jestli se to vyhodí. Nebo jestli to ještě bude použitelný, no. Tady je ten odtok ze spoda. Jak jsem říkal, že to tady nabere ten olej a pak to proteče tady tudy vlastně dolů. Tady tudy, já to tam nedokážu nějak nasvítit, tady jedno asi. Tady je prostě díra, kterou to odtíká směrem tamhle do té drážky a pak do té skříně. Takže jo, takže to už by bylo doopravdy z dnešního videa všechno. Je to takový kecací, aby jsem vysvětlil situaci. Když tak si to puste párkrát za sebou a možná to z toho nějak pochopíte, snad jsem to vysvětlil tak, aby se to dalo pochopit, no, protože prostě líp to vysvětlit neumím a budu muset asi tady obnovit i tu barvu a všechno tohleto, protože se to prostě všechno loupe a rozpouští a žere to ten
že jede to ten novej volej. No. To je ten problém. Ten novej volej, pokud budete chtít do soustruhu dávat nějaký volej a máte starý soustruh a chcete tam dát něco hustějšího, tak neplatí to, že se do toho může dát jakýkoliv motorový volej, ale musíte tam dát volej, který prostě nerozpouští karbon. Takže jo, takže to je všechno. Já vám děkuji za slídnutí a nějakého dalšího videa. Čau, čau.